Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního vysílání, které je v čase předvánočním možná tematicky trochu bolestné, možná, že je tematicky trochu těžší, komplikovanější, ale z mého pohledu velmi důležité, protože právě teď, před vánočními svátky, v mnoha lidích se kumuluje stres. Mnozí reagují přemrštěnými reakcemi, mnozí ani v tomto období na sebe nedovedou být laskaví a milí. A mnohokrát se nám dějou dvě věci. Buď jsme na té straně, která chce někomu pomoct nebo někomu zpestřit den třeba úsměvem nebo milým slovem a jsme tvrdě odmítnuti. To znamená, že ten člověk na nás vyjede a vlastně nás zatáhne do jeho slovní agrese. A nebo můžeme být my ti, kteří byť chceme k druhým být laskaví a milí, tak nám to tak úplně nejde a zkrátka vyjedeme a máme přemrštěnou reakci. A potom nás to mrzí a potom přemýšlíme, proč se tomu tak děje. A to dnešní vysílání jako takové bude o tom, proč takto reagujeme nebo proč takto lidé reagují na nás, kde se to bere, kde to pramení. A mělo by z toho vzejít mnohem větší pochopení. Pochopení k tomu, proč to děláme nebo proč to jiní dělají a hlavně návod k tomu, jak to zastavit, jak se toho zbavit a jak to udělat, aby ty vztahy v našem životě, v naší rodině, mezi našimi přáteli, zkrátka všechny vztahy kolem nás, byly lepší, byly prospěšnější a byly klidnější. Protože byť toto období má být obdobím klidu a měli by lidé nějakým způsobem na sebe laskaví být, nevždy se tomu tak děje. A pokud vy máte takový štěstí, tak možná vnímáte ve svém okolí nebo u svých přátel, že ne každý to tak má. Proto jsem zvolila téma, které může být pro někoho z vás niterné, pro někoho z vás to může být bolestná sonda do hlubin vaší duše, pro někoho to může být takový aha moment, kdy si ten člověk řekne, aha, tak proto na mě takhle reagovala a já jsem tomu nerozuměla. Ať už jste na jakékoliv straně této barikády, tak je to velmi důležitý, pokud k vám ta informace doputuje a pokud vy třeba dokážete zase nějakým způsobem předávat dál. Takže já vás moc vítám u dnešního vysílání, které v této hektické době by mělo nám pomoci k pochopení lidských vztahů a k pochopení toho, jak to udělat, abychom se všichni mohli společně cítit dobře. Ještě než začnu, tak vám řeknu takové tři rychlé informace, které se týkají projektu Detoxikuj život. Ta první informace je, že už máme na příští rok, na rok 2023, nějaká živá vystoupení s Járou Duškem. Vy se na to často ptáte a já je budu do konce tohoto týdne přidávat na můj web do sekce aktuality. Takže pokud vás zajímá, kde budeme společně a kdy to bude, tak neváhejte a podívejte se příští týden na web. Pokud odebíráte můj newsletter, tak vám tato informace přijde až do vaší e-mailové schránky. A pokud ho neodebíráte a chtěli byste moje každotýdenní video dostávat, tak stačí jít na web, na složku blog nebo na složku úvodní stránka a vyskočí na vás okénko, kde když zadáte svůj mail, tak můj newsletter k vám doputuje. Každý týden se snažím, abyste ho měli do středy a jedná se vždycky o video a o krátký osobní dopis. Takže to je první věc. Druhá věc je, že se ptáte, jestli si můžete knížky objednávat dohromady. Na mém webu je každá knížka zvlášť, to znamená, vy v sekci knihy najdete knihu Detoxikuj život, knížku Luna z Luna a knížku Luna z Luna 2 na zemi.
ale ať už uděláte objednávku na jakoukoliv z těchto knížek, tak si tam potom dole můžete dokliknout i ty ostatní dvě. To znamená, pokud nechcete platit tři poštovní, nepotřebujete tři balíčky, všechny knížky jsou pro vás nebo je máte pro někoho jako dárky, tak stačí najít na jakoukoliv z mých knížek a dokliknout si tam zkrátka ty ostatní. A třetí věc, o které bych chtěla mluvit, je, že klub Detoxikuj život je v jeho poslední čtvrtině. A chodí mi spousta mailů, že jste nemohli naskočit do klubu na začátku, že nebyl čas, nebo zkrátka jste neměli prostor, neměli jste náladu, nebo jste byli ve špatném naladění, spíš v naladění, které nebylo motivační, nebo zrovna jste neměli chuť se něčeho účastnit a teď byste ji měli. Takže pokud se do klubu přihlásíte do konce roku, tak v ten den, kdy vy se tam přihlásíte a kdy vám přijdou přístupové údaje, tak budete mít klasickou cestu klubem. To znamená moje každotýdenní video i PDF a poběží vám vlastně celý rok od toho dne, kdy vy se přihlásíte. Takže o žádnou lekci nepřijdete a není to tak, že když teď vstoupíte do klubu, tak vás bude čekat jenom poslední čtvrtletí. Takže to jsou informace na začátek a vrhneme se na téma, pro které tu dneska jsme. A to je, jak to udělat, abychom pochopili, že se i v tomto předvánočním čase k nám někdo chová nepříjemně, že nás někdo slovy zraňuje, nebo už dlouhodobě v našem vztahu, ať už s rodiči, se sestrou, s bratrem, s tetou, se strýčkem, s přáteli, s partnerem. Zkrátka, ta komunikace není úplně ideální a máme pocit, že ten druhej na nás útočí a že ta atmosféra není dobrá. A mnoho lidí si pokládá otázku, proč tomu tak je, jak se to stane. A já bych tedy začala úplně od začátku. Víte, my všichni lidé, tak jak tady jsme, jako bytosti, tak vyrůstáme jako malé děti. My se sem narodíme, vyfasujeme nějaké hmotné tělo a učíme se, protože jsme zapomněli na náš předchozí život, znova všechno od začátku. A v těch prvních letech jsou pro nás samozřejmě mentoři, rodiče. Pokud to nejsou rodiče, tak je to třeba někdo z nejbližší rodiny. Někdo nemá štěstí ani na to a může to být třeba hodná teta z dětského domova nebo z kojeneckého ústavu nebo pěstoun. Zkrátka, ti první lidé ovlivňují náš život a vtiskují do nás jakoby razítka, která se v nás ukládají, protože my se rodíme jako nepopsané čisté listy. A hledáme informace. Já si vždycky představuju, že jsme jako houba. Houba, která se dřív používala na mytí auta, což asi znáte všichni, kdo jste ročník jako já. Většinou se na dvoře vytáhla hadice, vzala se houba a kýbl a auto se mylo. A do té houby, ta byla taková hnědá, taková hodně hutná, se prostě ty nečistoty všechny vtěsnaly. A pak jsme je vymyli v tom kýbli. No a problém je, že ten náš život začíná jako taková čistá houba a že se do ní vtiskuje a otiskuje všechno, co nám ti lidé dělají, co nám říkají a jak se k nám chovají. Problém je, že my automaticky neumíme ve chvíli, kdy přijmeme za náš život zodpovědnost a stojíme na prahu dospělosti, tu houbu vzít a v tom kýbli ji vymejt. My většinou nevíme, co s ní, takže tu špinavou houbu máme v sobě, máme tam všechny ty zkušenosti, které zkrátka se do nás vryly, které se vtěsnaly do té houby a ty tam nějakým způsobem začínají pracovat. Představte si takovou malou bytůstku, že jste maličké dítě. A představte si, že z okolí k vám velmi často doléhá křik, zvýšený hlas nebo nějaké nadávky, ponížení, sebeobvinující věty, které vlastně ten rodič nějakým způsobem pak implantuje směrem k vám, abyste se taky obvinovali. A zkrátka, že prožíváte ty první roky v nedobrém a neprospěšném prostředí, že na vás lidé křičí, že vás často zastrašují a vy si pamatujete to utrpení, vy si pamatujete ten strach. A vy zkrátka víte, že když jste malinký a někdo na vás křičí, tak vás to paralyzuje. Jo, to znamená určitě, kdo jste to zažili, tak si vzpomenete na chvíli, kdy na vás někdo zařval
A vy jste jakoby se zastavili. Vy jste koukali, vy jste se báli, vy jste byli zkrátka paralyzovaní. Pokud se vám tohle někdy v dětství stalo, tak se vám to tam otisklo. A můžete mít v sobě program, že pokud jste v úzkých a chcete si vydobít nějakou autoritu, takže pokud na toho slabšího, menšího, nebo jenom profesně člověka, který je pod vámi, jakoby nižšího, tak to zařvete nebo zvednete hlas a uděláte to jako formou šokové terapie, tak ten člověk taky se zastaví, kouká, někdo má strach a paralyzuje ho to vaše jednání. Jo? Takže to je první program, který jste si mohli odnést jako děti. Druhý program, o kterém bych chtěla mluvit, jsou pocity sebeobvinování. A to je věc, u které se zastavím trošku na díl, protože tam mi přijde, že vlastně začíná destrukce té naší duše, té naší bytosti. Protože pokud na vás někdo velmi často řval, pokud na vás někdo velmi často jakoby dupal, tak vy jste v sobě měli automaticky dva přístupy. Ten první je, že jste pochopili, že proti tomu velkému člověku, kterým tenkrát byl třeba rodič, nebo trenér, nebo učitel, neuspějete. Jo? Že nemáte šanci. Tudíž ve vás se jakoby potlačoval vztek a zlost a chuť se někdy pomstít. Ale nějakým způsobem jste poslechli a pod rouškou toho strachu většinou jste udělali, co ten člověk chtěl. Co je ale horší je, že pokud toto se dělo velmi často, že pokud vás někdo z pozice té velikosti, té dospělosti takhle zastrašoval a nějakým způsobem vy jste se neuměli jinak bránit, než ho poslechnout nebo se stáhnout do sebe, tak vy jste zapli v sobě program, který vás se snaží přesvědčit o tom, že ta chyba je ve vás. Že ta chyba byla ve vás, jako v tom dítěti. A tu zlost, kterou ten člověk pouštěl na vás, jste postupem času přetransformovali, protože jste to nechápali. A otočili jste ji sami na sebe. A přesvědčili jste se vnitřně o tom, že si to chování zasloužíte. Že si zasloužíte tu zlost, že si zasloužíte to, aby ten člověk takto s vámi jednal, že si zasloužíte i to, že se pak cítíte následně velmi sami, velmi osaměle. Protože pokud vás někdo seřval a zahnal vás do pokoje a pokud to udělal 10krát, 20krát, tak nejdřív z té pozici té chuti se pomstit a té chuti něco udělat, protože jste se cítili nevinní a měli jste pocit, že ten člověk to dělá neprávem, tak jak se to neustále opakovalo, tak ta dětská duše to přijmula jako svůj trest, jako něco, co si zaslouží. A začali jste si říkat věty typu, že nejste dost dobrý, že si to zřejmě zasloužíte takové jednání, protože přece jinak by s vámi tatínek takto nejednal. Přece by paní učitelka s vámi takto nejednala, kdyby to nebyla pravda. A jako děti jste neměli sebereflexy, abyste si řekli, že ona může mít svoje starosti nebo svoje programy z dětství. Ne, jako děti jste viděli jen ty důsledky. A čím častěji jste se přesvědčovali o tom, že to tak zkrátka je a že jste si to zasloužili, tak tím víc jste přijímali pak tu následnou osamělost. Takové to odstrčení. To znamená, že jste pak seděli v tom pokoji a cítili jste se osaměle a brečeli jste a bylo vám to líto. Ale postupem času, pokud to bylo často, se stalo to, že jste to přijali za normu. Že si to zasloužíte. Nejdřív to seřvání a potom cítit se osaměle. A jak se tohle stalo, tak jste se ocitli ve kruhu zmaru. A kruh zmaru je o tom, že jste na té kružnici, kdy čekáte, až se něco takového stane, pak se to stane. Vy se přesvědčíte o tom, že to je v pořádku, že se to stalo, protože přece stojíte za prd a tak děti přemýšlí. Pak jste osamělí, je vám to moc, moc, moc líto, pak se někdy i omlouváte za něco, co jste vlastně neudělali, nebo za něco, co tak vůbec trestáno být nemělo, a pak znova čekáte, až to vypukne. A pokud jste v této kružnici byli po většinu dní svého dětství,
tak jste si zadělali na program, který je o pocitu sebeobvinování. A tento program opravdu destruuje duši, destruuje vaší bytost. Třetí věc, já dojdu na konec těchto programů a pak si povíme, v čem se to projevuje v dospělosti nebo v přítomnosti, protože mně toto téma přijde důležité a přijde mi, že se o něm moc nemluví. Za A, že lidé, kteří se tak cítí nebo to dělají, vůbec to nechtějí slyšet, nechtějí si to připustit a nechtějí si připomínat, co se jim dělo. A za B, není to téma, které by bylo nějakým způsobem atraktivní a pozitivní. A pro toho lidé tak nějak obcházejí a dělají, že neexistuje. Z mého pohledu je to nejdůležitější téma, pokud se chcete ve svém životě posunout dál a začít svůj život opravdu tvořit prospěšně. Třetí program, který z těchto dvou předchozích vznikl, je program Oběť. Víte, to je program, který má spousta dětí. A je to vlastně o tom, že ty děti samozřejmě jako malí, když toto prožívali, tak záviděli. I když třeba nechtěli, tak záviděli těm ostatním, kterým se to nedělo. Záviděli dětem, které nikdo nebyl. Záviděli dětem, na které nikdo neřval. Záviděli dětem, na které si rodiče udělali čas. Záviděli dětem, kteří byli oblíbenci paní učitelky, nebo trenéra na judu, nebo paní učitelky na výtvarce, to je jedno. Zkrátka ta závist té dětské dušičce se usídlila, protože oni vnímali, že ty ostatní jsou jakoby privilegovaní. A ta závist se kumulovala, narůstala měsíc od měsíce, rok od roku. A potom to dospělo do fáze, že ten človíček malý, jak vyspíval, se přesvědčil sám sebe, že vlastně má nárok být stejný, být zlý, že se tak může chovat, protože on jenom tady tím vlastně vrací úder. Jo? On si říká sám pro sebe a někdy to říká i tomu člověku, kterému to pak v dospělosti dělá, já jsem taky za to nemohl. Já jsem taky nedělal nic špatně a přesto mě byli, nebo přesto na mě neměli čas, nebo přesto mě zesměšňovali. Tak sakra, proč bych to teď nemohl dělat já, nebo nemohla dělat já? Ten člověk má v sobě ten program tak vrytý a tak hluboko vnořený, že se od něj neumí oprostit. A už vůbec ne do chvíle, dokud si ho ani sám neuvědomuje. On se zkrátka chová tak, jak se chovali k němu. V době, kdy vlastně ta duše přicházela sem na svět. A to je třeba pochopit, že mnozí lidé, kteří se k nám chovají zle a špatně, a my to držíme, vydržíme a trpíme a potom najednou se už to nechceme jakoby trpět, tak ty lidi odstrčíme, jakoby, jak se teď říká moderně, my je odstřihneme. Máme samozřejmě někdy pocit viny, když je to rodina, ale odstřihneme je, protože se jich chceme konečně zbavit. A ten člověk, kterého jsme odstřihli, je v tom kruhu. Je zpátky v tom jeho kruhu, o kterém jsem mluvila před chvílí. A ten kruh se uzavřel, protože on napřed se cítil špatně, potom to samé dělal vám a pak zůstal opět sám se sebou v té osamělosti. A my máme pocit, že už to s ním jinak nešlo, že nám toho udělal tolik, proč bychom to měli trpět a snášet, ale nechápeme příčinu. A pokud vy opravdu chcete nějaké vztahy se pokusit prospěšně narovnat, tak je nutný pochopit příčinu, proč to ti lidé dělají a proč my reagujeme tak, jak reagujeme. A to je velmi důležité. A já vás tu rozhodně nevyzývám k tomu, abyste si toto jednání nechali líbit. Právě naopak. Líbit vůbec ne. Ale můžete se zkusit od toho člověka odpojit, podívat se na to z vrchu, jakoby z výšky, a dívat se chvíli na to, co se zřejmě dělo v jeho životě, v jeho dětství a kam až on to v té jeho
mentalitě, v té psychické stránce dopracoval, že je tak zoufalý a tak zraněný, že se tak následně chová k vám. A pak můžete třeba najít nějakou možnost, jak mu pomoct. Podsunout mu nějakou literaturu. Nebo mu napsat dopis. Nebo si zkusit promluvit, pokud to není vyloženě agresor. Ale máte šanci se prostě podívat na to, proč se to tak děje, a nebrat si z toho to, že pokud ten člověk na vás takový je, tak vy stojíte za prd, vy si to zasloužíte a vy byste to měli právě tolerovat. To je totiž ta smyčka, která by se potom otiskla i do vás a do vašich dětí a tak dále a tak dále. A takhle vznikají rodová zatížení. Čtvrtá věc, která je velmi důležitá v tomto tématu, je hněv. Hněv a devalvace lidské bytosti. Protože člověk, který vyrůstá v podobném klimatu, neumí pracovat s láskou, neumí cítit lásku. Pokud ji někdo necítil a pokud se přesvědčil o tom, že si ji nezaslouží, tak ji nemůže umět ani dávat. Nemůže ji umět v sobě kultivovat. Takový člověk je od lásky odpojen, je od ní jakoby odizolován a neví, co má dělat. Protože ta bolest a ten stres a to ubližování a to utrpení, které prožil, tak on má pocit, že to dostal za to, jaký je. A pokud on přece takový je, pokud on se tak vnímá, tak se nemůže mít rád. A pokud on se nemá rád, tak nemůže mít rád ani nikoho druhýho. Může mít na někom závislost, ale to nemá s láskou vůbec nic společného. Zkrátka ten člověk má v sobě hrůzný program toho, že neumí být na sebe milý ani laskavý, protože si to nezaslouží, protože stojí za prd. A stejným způsobem se postupem času chová k ostatním lidem. To znamená, neumí jednat laskavě, neumí jednat srdečně, neumí se otevřít. A pro Boha, jak by to mohl umět, pokud se tak k němu nikdo nechoval? A pokud třeba vy se k takovému člověku začnete laskavě chovat, tak on začne kolem sebe kopat, protože pokud to do té doby nezažil, pokud neví, co to je, tak on to neumí přijímat, protože on v první řadě, aby mohl mít rád vás, aby se mohl laskavě chovat k vám, musí vidět sám sebe v tom světle, že si to zaslouží. A takovému člověku nemůžete pomoct tím, že mu budete vnucovat svoje laskavé projevy, protože on je může považovat i za výsměch nebo za něco, co předchází něčemu mnohem horšímu. Takovému člověku můžete pomoct tím, že se budete snažit jemu samotnému ukázat jeho hodnotu, že ho za něco oceníte, že mu vysvětlíte, za co by si měl sám sebe vážit. To je cesta. To je cesta k tomu, aby on se začal mít rád, protože jinudy žádná zkratka není, nevede, nejde to. Prostě dokud se ten člověk nezačne mít rád, nebude schopen mít rád ani ty lidi kolem sebe. Ne tím opravdovým, laskavým a upřímným způsobem. Pokud takový člověk žije v těchto nastaveních dlouhou dobu a je dospělý a ten jeho život se odvíjí podle těchto intencí, podle těchto pravidel, tak každá situace, kde je někdo šťastný a spokojený, je pro něj jako vytáhnutí hororového kinofilmu z nějaký krabice. Představte si takového člověka, který v sobě živí opravdu jenom ty neprospěšné procity, který se nemá rád a který je přesvědčen o tom, že všechno to obviňování, týrání a nadávání z dětství si zasloužil, když jde. A jaký má asi pocity, když vidí šťastné děti, když vidí šťastné páry, když vidí, jak se někdo k někomu chová laskavě. V něm to nezbuzuje lásku jako v člověku, který má duši zdravou a vztah k sobě v pořádku. V něm to vzbuzuje závist, v něm to vzbuzuje otázky. Ptá se pak sám sebe, proč to ti ostatní mají,
proč si to tyto děti zasloužily a já ne? Proč si to zasloužil on a já ne? A takový člověk s tím neumí pracovat jinak, než tím neprospěšným způsobem. A když má pak sám děti, tak má pocit, že pokud něco neudělají podle jeho představ, tak už jsou nevděční. Nevděční, neumějí se chovat, protože přece se mají mnohem lépe než on. Takový člověk si řekne, že je normální na děti řvát, když jim občas koupí dárek, když je přece neřeže. Takový člověk má v sobě program, když mě řezali od rána do večera. Trýznili mě, byl jsem sám, no a já si s dětma hodinu denně hraju a k narozeninám dostanu dárek, který já jsem nikdy nedostal. Tak proč ti v uvozovkách hajzlové mi nejsou vděční? Takhle ten člověk přemýšlí. A klade na ně nároky a dává jim tresty, protože nechápe, že oni nedovedou projevit vděk. Nechápe, že oni za sebou nemají naštěstí tu hrůznou zkušenost třeba toho mlácení a nechápe, že pro ně to řvaní, to ponižování a ta osamělost, kterou pak prožívají ve svém dětském pokoji, je nejhorším trestem z jejich vlastní zkušenosti. A ta spirála se roztáčí znova. A v těchto dětech opět vzniká vnitřní vztek. Bublá tam, vyvěrá tam ten vztek. A až vyrostou, tak se opět podle stejného schématu, akorát do něj doplní jiné dílky, budou chovat ke svým dětem. A pokud si to ten člověk neuvědomí, pokud nebude mít kolem sebe lidi, kteří mu to dokáží lidsky říct, hele, za tohle si opravdu nemohl, ale za to, co se děje dál, za to už můžeš, ty se můžeš učit, můžeš na sobě pracovat, můžeš ty se chovat jinak, naučit se to. Pokud ten člověk takový štěstí nemá, tak opravdu se bude dál chovat ke svému partnerovi nebo partnerce nebo dětem naprosto stejným způsobem. A z toho pak vznikají rodová zatížení, kde pořád dokola ta komunikace a ty vztahy v té rodině váznou. A když potom se něco děje kolem takovéhoto člověka, který nese v sobě tu zátěž toho, že stojí za prd a že si jiné chování a vůbec jednání ze strany rodičů nebo učitelů nezasloužil a který nese v sobě tu nespokojenost, že jeho děti nenaplňují jeho očekávání, protože on je nebije nebo na ně neřve a přesto oni nedělají to, co chtějí a prostě se chovají strašně z jeho pohledu. Pokud takovýto nespokojený člověk má ještě k tomu stres v práci, řeší nějakou důležitou věc, nebo mu zemře někdo blízký, tak se ten stres v něm nakumuluje tolik, že může dojít k něčemu vážnému. Bouchne mina. Říká se, že někomu bouchly saze. A říká se to i u lidí, kteří třeba do určité chvíle se zdáli relativně v pohodě a pak někoho zmlátili, nebo někoho napadli, nebo někomu jinak ublížili. A my si pak říkáme, Ježíš, proč? Kvůli tomu, že to dítě mu odmluvilo, nebo kvůli tomu, že manželka něco udělala. Ne, proto to není. Je to proto, že každý máme v sobě pomyslný kýbl. A v každý v tom kýblu máme určitou část věcí, které sneseme. A když zkrátka ten kýbl přeteče, a to může být pak už jenom jedna věta, jedna situace, jedna situace, která vám připomene něco, co vás hrozně bolelo v minulosti nebo v dětství, tak se něco stane. Zkrátka ta reakce je přemrštěná, protože když jako děti sníte o vlastní síle a o pomstě, když vlastně se tomu agresorovi neumíte postavit, tak si říkáte, až vyrostu, až budu velký, tak už to nikomu nedovolím, aby na mě řval, aby mě ponižoval, aby mi ubližoval. A jako dítě si to opakujete 1000krát za den a je to ve vás. A pak, když jste dospělí a někdo vás třeba nějakou větou poníží, aniž by chtěl, třeba to je nevinná poznámka, tak ale ten váš kýbl, protože už to bylo tolikrát v tom vašem životě a v tom traumatickém dětství, zkrátka přeteče. A jak přeteče, tak vy obrátíte celou tu svou sílu a tu nenávist do toho okamžiku. A pak se dějí věci, které nejdou vzít zpátky. A protože tohle se velmi často děje ve vypjatých situacích
a děje se to v situacích, které při kulminaci stresu se zkrátka nabalují jedna za druhou, tak já bych vás chtěla poprosit. Já bych vás chtěla poprosit, abyste se tady v tom předvánočním čase, který spousta lidí nenese jednoduše, který spousta lidí v dětských letech nesla velmi strastiplně, bolestně, bez rodičů, v osamění, v bytí, v nadávkách, bez dárků, abyste se zastavili a abyste si položili otázku, pokud se někdo chová divně, nebo z vašeho pohledu nesnesitelně, anebo zle, jaké to dětství měl asi on, a abyste se pokusili s tím člověkem nějak pracovat, dát mu indicii, anebo mu dejte odkaz na toto video, pokud si s ním nevíte rady. Protože každý z vás, ať už jste na té straně, která to snášela, nebo musí snášet, anebo teprve se odvažujete z toho odejít pryč, anebo ať jste na té straně, že to děláte a pak se za sebe stydíte a obvinujete se, že jste stejní jako byli rodiče a nevíte, jak z toho ven, ať jste na jakékoliv straně a v jakékoliv fázi, tak máte na to to změnit. Máte na to se zastavit a říci, že to, jak se odvíjel váš život do teďka, jste třeba ovlivnit nemohli. Ale to, jak se bude odvíjet od teďka, když víte, odkud to pramení, už ovlivnit můžete. A na této cestě vám chci držet palce a budu věřit, že toto video některým z vás pomůže a že mi to napíšete do komentářů a že ho budete sdílet mezi lidi, kteří můžou v utrpení být, a nebo mezi lidi, kteří můžou, byť si to nepřipouští a nechápou, proč to dělají, ubližovat ostatním. Protože ta cesta je ve vás. Ta cesta je v tom, že se zkrátka všichni zastavíme a uvědomíme si, že byť jsme za to nemohli, jak se k nám kdo choval, tak teď v dospělosti, teď už můžeme tenhle řetěz přetrhnout. Přetrhněte ho, vykašlete se na to. Odpusťte těm lidem, kteří se k vám chovají opět zase jenom podle jejich vzorců a vy nevíte, jak se k ním chovali jejich blízcí, když byli malí. A začněte jinak. Protože ať máte za sebou cokoliv, tak v sobě máte obrovský potenciál šířit laskavost a lásku. Protože láska je odpověď na všechno. Já vám děkuju, jestli jste dneska přišli. Děkuju vám, pokud si to poslechnete i ze záznamu. A děkuju vám, pokud tato slova dostanete mezi lidi, kteří je potřebují slyšet. Protože to může být od vás pro ně obrovský dárek. Byť není uchopitelný do ruky a byť si to možná právě ještě teď nikdo neuvědomuje. Děkuju vám, že tady jste. Budu se na vás těšit u živého vysílání ještě v tomto týdnu. Budu ho avizovat jak na Instagramu, tak tady, na stránce Detoxikuj život. A bude to opět téma, o kterém doufám, že s vámi bude rezonovat a že díky němu dokážeme být všichni lepší a že se dokážeme prospěšněji chovat k ostatním i sami k sobě. Mějte se krásně.